Zdravím všechny u novýho videa, tentokrát se podíváme na další krátký horory a tentokrát budou o Halloweenu. Jdeme se bát. Dýňový muž. To zní zajímavě, teď ještě, aby to zajímavé bylo. Ale určitě bude. Miluju Halloween. Takže, k jakému baráku půjdeme dál? Nevím. Jo, já jsem si říkala, jestli to náhodou spíš nemyslí takhle, ale nechtěla jsem nic říkat, kdyby to tak nebylo. Protože říká, jakýmu baráku jako to půjdeme udělat teď, že jo, spíš. Asi to by byl lepší překlad. A ona jakože, že už má jenom asi jeden toaleťák a takhle. Víte co, jak se na Halloween v Americe dělá třeba takovýhle pranky, že hází toaleťák na domy. Why do you have a pumpkin? I stole it from somebody's yard. Ježiši, prej, proč máš dýni? A ona, no, ukradla jsem to někomu ze zahrady. Co? Ty jsi mi nerozuměla, co řekla? Kde je Sara? Byla hned za náma. Okay, to trošku ve mě cuklo. Nebudu lhát. Prý, co to bylo? A pojď sem. Ne, to je základní chyba, nechoď tam. Tak tam jdou už opět. Super. Tam bude to Sára, ne? Jo, je to určitě ona? Jo, je to ona. Říká, nejste nic jiného než jako... Protože jsou strašpitlové. Chcete vidět něco cool? Počkej, co? Prej, nebojíš se toho dýňovýho muže? A ona, děláš si ze mě srandu? Je to příběh, který říkají dětem na Halloween, aby je vystrašili. To neznám. Co je to Pumpkin Man? Co je to dýňový muž? Aha. Že dýňový muž dává pozor na všechny vyřezané dýně, halloweenský dýně, potom večer jejich duše někam vede, já nevím, je to v tom smyslu lidi. Je to prostě příběh. Že prej, když jí rozbijou vyřezanou dýni, oni tomu říkají nějak Jack něco, když jí zničí před půlnocí, tak on si pro ně přijde. Hey, Claire. Ne, ona to rozbije zaručeně. A... Ups. A ona taky, to si děláš srandu. Proč byste to... Ok, určitě, no. To už s nima skončila, řekla, že to je jedno, budete toho jako litovat. Ona, dítě, je to jenom příběh pro děti. Jo, určitě to tak nebude, no. Vysmívá si hezky, no. Aby? Kde seš, Aby? Najednou tam není, že? Oh, boty po ní jen zůstaly. Ne? Počkej, co? A je tam nová? Nová dýně? Ježiš, fuj, tak to se... Teď jsem se fakt lekla, to byl dobrý jumpscare. Wow. Dobře. Já jsem chtěla říct, že si ji náhodou neproměnil v tu dýně, protože tam je najednou ta hlava a její oblečení boty. Abby? A ježiš, zase, fuj, ten zvuk se mi nelíbí. Jestli jste to vy dvě a děláte ze mě srandu, tak vám přísahám. A je z ní taky dýně. Takže fakt jo. Tady tenhle byl fakt dobrý. Líbil se mi, nemám asi co k tomu víc říct. Pokud se těšíte na Halloween, házejte like. Jinak lidi mi taky můžete do komentáře napsat, jestli to slavíte, jestli máte nějakou výzdobu, dekorace a tak dále. Zajímalo by mě to, takže určitě to tam napište. Jdem na to. Že jí bolí strašně nohy. Myslím si, že jsem... Že jsem nechala mobil na té party, půjdeš se mnou se podívat? A ona jenom, Ashley. Moje nohy mě bolí. Jo takhle, ne se mnou, jenom jestli ona se tam půjde podívat sama, aha, tak to je dobrý. Okay, hello. Ahoj.
Ježiši, vidíš něco, co se ti líbí? Kámo, to neříkej, proč bys to říkala? A on jenom, jop. Oh, ne. Třeba jí nic neudělá, třeba jenom to kostým, ne? Jo? Je to jenom kostým. On tam jenom tak stál, jo, koukal se na ní, nejvíc creepy, pak se rozběhne, pak si to jenom rozmyslí, jo, přítelkyně přišla tak jako někdy jindy zase. Nebo to byla úplná náhoda. Budeme tomu věřit. Že ho nenašla. Asi si ho prozvoní možná ten telefon? Halo? Halo? Kdo to je? Co se stalo? Slyšela jsem někoho, jak dejchal. Já teď nevím, jestli se fakt prozvánila ten svůj telefon a někdo to vzal za ní. Asi dost pravděpodobně to tak bylo. A že to zavěsil. Že tam má hlasovou schránku a ještě ten mobil nedávno si ho pořídila. Co chceš dělat? Teď jsem jí nerozuměla. Něco, že zítra. O, týpek už je sleduje. Už je tam. Samozřejmě to neskončí jen tak. Rozloučili se. Jako na to, že byli na halloweenský party, tak moc nevypadají, že byli na halloweenský party. Ona bude řídit, jestli pila alkohol. Halo, neřiď. A někdo, o? Má tam ten mobil, ale zaručeně tam někdo je s ní, že? Předpokládám. To se mi nelíbí. Ježiš, já myslela, že vidí rozmazaně a oni tam byl bylo, že je záběr na jejich záda a šel přes její rameno na ten telefon, ale vypadalo to, jak já jsem si myslela, že už ji někdo, nevím, něco hodil do pití a že už vidí rozmazaně, ale dobrý, není to tak, má tam svůj mobil asi, pravděpodobně. Teď je z toho překvapená, že ho tam má, nebo není to, třeba to není její mobil. Našel jsem můj telefon, tak je to její mobil. Byl v mém kufru, au. OK. Celkem takový klasický únos, nebo jak bych to řekla. Nic, co by mě hrozně překvapilo. Divný. Dostaň se domů bezpečně. A to je všechno, OK? Mohli to jako udělat víc zajímavější. Já vím, že je to složitý něco takového vymyslet a dát dohromady, takže nebudu hejtovat v žádném případě. Na druhou stranu, jo, je to hrozný. Kdyby se to stalo v realitě, tak samozřejmě strašný. A my si dáme ještě jeden horor. Každopádně dneska zdravím Elišku Křenkovou za to, že má zapnutý moje notifikace. Moc si za to děkuju. A pokud chceš, že ty, abych tě příště videu pozdravila, tak se hoď o mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo. A třeba příště pozdravím právě tebe. Tenhle horor nesouvisí úplně tolik s Halloweenem. Nedávno o tom vyšel film, vyšel druhý díl a byl skvělý, takže pokud jste ho neviděli, fakt doporučuji. Je to sestra, takzvaně. Sestra, nun. A máme tady kostel. Nelíbí se mi to, Ashley. Neměli bychom tady být. Buď v pohodě, Em, budeme rychlí. A teď mě natoč. Co chce jako natáčet? They say that if you go up to the door and you knock on it 3 times after midnight, you'll see what appears to be a nun. Wow, okay. Takže tady máme nějakou youtuberku vyloženě. A říká jako, že nacházíme se u tady toho kostela, teď nevím, jak je řekla název. Říká se, když zaťukáte asi 3krát, když zaťukáte, že se najednou objeví něco, co vypadá jako sestra nun, nebo spíš jeptiška. Now, it's after midnight and I'm gonna give it a go. Jo, že teda po půlnoci teda a že je po půlnoci, takže to vyzkouší. Tak to se mi nelíbí. Ta se určitě objeví. Jednou. Po druhý. Po třetí. Aha, počkej. Co je? I can just edit the footage and make it look like you knocked 3 times. Sam, no, I'm not gonna cheat. Okay, ona úplně, ne, že nemusí ťukat po třetí, že to nějak sestřihá, aby to vypadalo, že zaťukala 3krát, ale nezaťuká, že jo. Ona jako, abych podváděla, jakože to ne. Besides, nothing's gonna happen. Ale stejně se nic nestane. Úplně nevím.
To bych nedělala. A je. Je to třikrát. Vidíš? Říkala jsem ti to, jsme v pohodě. Nejste v pohodě. Že půjdeme tam, aby jsme měli finální... O ne, už se otevírá, ježišmarja, už se to otevírá tam. Chci, aby natočili poslední shot, poslední záběr. Jako přemýšlím, kdyby jsem byla teď v té situaci, že by jel takovejhle trend po internetu, měla bych to jít udělat, tak bych to asi neudělala. Nechtěla bych se asi s tím úplně zahrávat, ale samozřejmě to se nestalo. Slyšela jsi to? Bylo to, nic to právě pravděpodobně nebylo. Jen to natočíme, ať můžeme jít. Lidi, já se bojím toho jumpscaru. Já už teď jsem tady taková jako v křeči. Bojím se, okej. Okay. Ani, neboj se. Je to v pohodě. Ježíš, jak vypadám, už tam byla? Ale ona je vidět jenom na tom videu. Ona není vidět tam normálně. Většinou to bývá naopak, že něco není zachycený. O, už tam za ní jde. Prý, co se děje? Za tebou. A nic tam není. Jo, ona to nevidí. Very funny, Sam. Fakt vtipný, Sam. Hey, už to můžeš nechat bejt, já už na to neskočím. Je tam za tebou. Je to přímo za tebou. Ona to nevidí. Big surprise. Fakt velký překvapení. Není, oh můj bože, nic tam není. Fuj, já jsem se lekla, i když jsem to čekala, tak jsem se lekla. OK. Dobře, a teď ona jí tam takhle asi nechá. OK. A usmíla se, ta, jako v tom hororu, ta Nan, ta jeptiška, byla o dost strašidelnější. Samozřejmě, že oni ji takhle neudělají, ale tý jsem se teda bála o dost víc. A odejde. Nechá jí? Snad jo. Asi jo. Ona nezaťukala, že jo, tak by logicky jí neměla nic udělat. Fuj, tak nic. Tak tam byla, OK. Já jsem si říkala zároveň, že by to takhle skončilo, že by tam jako nic nebylo, ale už jsem si říkala, třeba to jednou skončí takhle, jo? Napište mi dolů do komentářů, jaký se vám líbil nejvíc a jestli jste třeba tady tenhle horor viděli a já se na vás budu těšit zase příště.